studie s námi od září na nové budově. Pojď se s námi podívat. Pojďme se podívat na naše vedení. Tak, tady máme naši nádhernou sekretářku Janičku. Dobrý den. Dobrý den. Vítám vás v kanceláři na Vostilech. Tady se budete moct vyřizovat veškerou dokumentaci. Těšíme se na vás. Pojďme se podívat do našich IT místností. Zára! Pojď! Pokud se stane, že máte volno mezi hodinami, můžete zajít do dáhu zóny. Pojďme se podívat na kmenové třídy druhých ročníků. Protože jsou pro nás jazyky velmi důležité, máme speciální 4 jazykové učení. Všechny chodby jsou vybavené kamerovým systémem pro naši bezpečnost. A protože jsou zrcadla velmi důležité, máme jich tady hned několik. Chcete vyhrávat trofej jako my? Snídaně nebo obědy? Tady žádný problém. Těšíte se s námi?